Minulý týden nám boskovický zahradník, pan Petr Lebiš, vyprávěl o tom, jaké účinky mají některé bylinky a jak jemu pomohly. A tak jsme se domluvili, že přece jenom zůstaneme příště, až se potkáme u jeho balkonovek, protože ty pěstuje, myslím, mnohem déle než léčivky a má taky skvělé výsledky. A vy jste mi slíbil, že nám povíte, jak se množí třeba takové převislé petunie, protože pokud vím, tak tohle bude za měsíc stát možná 30 korun. No, to určitě. Víte, ale s těma petunkama, to je zajímavé. Je potřeba vědět, že když si koupíte petunii, a ona vám kvete a koupíte je někdy v březnu nebo začátek dubna, tak musíte vzít nůžky a musíte to takhle ustřihnout. No, počkejte, já to kupuju kvůli květům. Ano, to je kvůli květům. Musí se to ostříhat, to je podmínka. Ten, kdo to neudělá a vysadíte ty rostliny, tak ta rostlina udělá dlouhý výhony, přehoupne se přes okraj truhlíku, vrch truhlíku zůstane holý a udělá se jenom převis. A tady svítí sluníčko a ta kytka má obrovský problémy, protože jak svítí na substrát sluníčko, tak to je velký problém. Proto se musí zapěstovat nejdříve ten vrch truhlíku a pak teprve se dělá převis. Já doporučuji jednu věc, já dělám takovýhle malý mimínka a sázím takovýhle petunky, převislý, maličky. Do truhlíku jich nasázím 8, 10, až urostou, tak se vezme žiletka, tady se to uřízne, všecko se to ořeže, těch 10 rostlin obrazí, každá rostlina udělá 6 výhonů, tady se to zahustí, je to plný, začne to kvést a pak teprve to udělá ten převis. A pak je to truhlík plné a plné květu a může se to zaštipovat a upravovat. Ale tady ty vršky se vezmou a není problém je vsadit. Já to zase můžu ukázat, třeba mám takovýhle truhlík, je tam ta voda, vezme se kokosová drť, ale kokosová drť musí být odsolená. Napichá se to do té kokosové drti a podívejte se, ono za 3 týdny, jaký jsou to krásné kořínky a můžete sázet znova a máte další rostliny a můžete podsazovat. Tady je verbéna zakořeněná a ještě vám ukážu. A rajčata, normálně uříznu rajčatý vršek a zapíchnu a mám další, protože jsou to F1 a oni mě potom vyhodí 4 výhony a dám 2 rostliny a mám plné truhlík. Ale je polovina dubna. Myslíte si, že do května, kdy se v polovině května vydávají balkonovky ven, bych to ještě stihnul, nebo je už pozdě? No, já si myslím, že i když tohleto vysázím 1. května do truhlíku a dám jich tam 8, tak budu mít fantastické petunie.